myslím, že je zcela logické, že cenu nejpopulárnější zpěvačce předá opět zpěvačka. Zpěvačka, o které by se dalo říct, že je to Ella Fitzgeraldová s českým srdcem, paní Vlastička Průchová. Musím říct, že paní Vlastička obohatila nejenom českou jazzovou scénu svými výkony, ale i rockovou scénu, neboť je to matka nejúspěšnějšího českého rockera všech dob, aspoň dosud, Jana Hamra mladšího. Tak, Iveta Bartošová. Tak to se upraví, to se upraví. Tak Iveto, ty si přeber cenu. A já vám ještě pro pořádek řeknu, že Iveta Bartošová získala 62 705 hlasů. Na druhém místě se umístila Petra Janů s počtem hlasů 55 939. A na třetím místě Hana Zagorová s počtem hlasů 30 320. Iveto, tohleto je samozřejmě velice šťastná chvíle. Kdo si myslíš, že má v tomto momentu z tvého vítězství největší radost? No, já si myslím, že mají asi radost všichni, kdo mi poslali hlas. Především, ale největší radost samozřejmě mám já a stoprocentně si myslím, že maminka s tatínkem, kteří se teďka právě koukají, stoprocentně. Ahoj. Tak to znamená, že je to 62 705 plus 3, tuším, radostí. Iveta Bartošová. Co se tu stalo? Kto ví?